konference pasivního mě začala včera ve čtvrtek 14. října a přišlo na ní téměř 300 účastníků. A ty hlavní přednášky, které bych rád vypíchl, nebo hlavní závěry z konference, které stojí za zmínku, jsou na začátku přednáška Diany Ürk-Forzac z Maďarské středoevropské univerzity, která ve své studii hodnotila vliv rekonstrukcí, kvalitních rekonstrukcí na zaměstnanost. A výstupem té konference, výstupem této přednášky je především to, že nemá smysl investovat do nekvalitních rekonstrukcí, že ty komplexní, které jdou skutečně až blízko pasivnímu domu, mají výrazný vliv na tu ekonomiku, mají výrazný vliv na vytváření nových pracovních míst. Ta přednáška byla podpořena množstvím dat a plánujeme v budoucnosti, že ve spolupráci právě se Středoevropskou univerzitou necháme zpracovat podobnou studii pro Českou republiku. Dále na konferenci zazněla řada příspěvků, řada ukázek pasivních domů novostaveb, řada ukázek rekonstrukcí do pasivního standardu. Rakouský architekt Heinz Plödrl vyzdvihl to, že není potřeba pořád se bavit o úsporách energie, ale pro to vnímání veřejnosti je potřeba z pasivních domů udělat hit, udělat tu marketing podobný, jako má nový iPod, který je vykoupený, nedá se koupit v současnosti. Pasivní domy potřebují něco takového, je to životní styl, je to kvalita, je to komfort, který lidé musí vyžadovat. Mm-hmm. Mohli bychom popsat nějak ten vývoj, který se tady udál za ten rok od poslední konference? Za rok od minulé konference ten vývoj se udál především v oblasti větších budov. Mm-hmm. Před rokem konference byla v Bratislavě, tak byly představovány záměry, že možná vznikne velká stavba tam, možná vznikne velká stavba onde. Letos už ty stavby byly připraveny skutečně v dotaženém projektu, případně už se začínají stavět. Takže tento pokrok v České republice, ty velké stavby skutečně fungují, nejen bytové stavby, ale také administrativní budovy, vzdělávací centra. Takže to je ten hlavní posun dál. Druhý posun od loňska bylo zhodnocení programu Zelená úsporám, kde v současné době je žádost zhruba o nějakých 420 pasivních domů, novou stavby pasivních domů, což loni pasivní domy teprve začínaly touhle dobou. Byla tady nějaká přednáška, kterou byste vyzdvihl opravdu, která byla výjimečná svým obsahem? Z politického hlediska byla výjimečná právě zmiňovaná přednáška Diany Ürk-Forzac z Maďarska o vlivu na zaměstnanost. Z toho praktického hlediska byly velmi zajímavé přednášky v posledním bloku, které se zabývaly právě zkušenostmi ze stavby, s tím, jak reagují klienti, jakým způsobem staví stavební firmy, co se od těch firm dá očekávat, jaké jsou problémy, jak se jich vyvarovat, co dělat příště jinak. Jdeme na závěr, na co byste pozval čtenáře naše do budoucna? Rád bych pozval za měsíc se konající Dny pasivních domů, což je jeden víkend v listopadu, 13. a 14. listopadu, kdy lze navštívit pasivní domy. Lidé pozvou návštěvníky k sobě domů a můžete se s nimi pobavit, o čem to je bydlení v pasivních domech, protože to je skutečně to, co lidi přesvědčí. Nejde o investiční náklady, když už dokončíte dům, jde o to, jak se v tom domě bydlíte, nejdůležitější. Takže ta vlastní zkušenost je nenahraditelná. Z hlediska odborného vzdělávání pořádáme po celý listopad, prosinec, řadu seminářů, kurzů, takže bych vás rád pozval na tyto semináře, kurzy. Aktuální nabídka je na našem webu pasivnidomy.cz. Děkuji vám. Díky. Pěkný.